Ahoj, já jsem Teru. Chtěla jsem vám ukázat můj ranní make-up, když ráno prostě nestíhám. První věc, co po ránu udělám, je, že začnu se svojí skincare. Momentálně si ujíždím na značce Holika Holika a jejich řadě Good Serat, takže začínám tonerem, pokračuju emulzí a nakonec namažu krémík, protože kdo maže, ten jede a má hebký Když se to všechno vpije do pleti, tak se vrhnu na obočí. K tomu používám Soap Stiller od značky Revolution. Zneužívám k tomu kartáče, který je na tušce od Benefitu, protože je naprosto perfektní. Do mejdlička na obočí stříknu jednu pumpičku vody. Když je vody moc, dělá mejdlo bubliny. Když je ho málo, dělá zase hrudky. A prostě v tom ten kartáček vymáchám. Začnu vyčesávat směrem nahoru, protože chceme, aby to obočí působilo plnějším dojmem. A češu a češu, dokovat nejsem spokojená s tvarem obočí a množstvím mídla, které jsem na ně nanesla. To proto, aby mi obočí dostatečně dlouho vydrželo. Většinou celé obočí pročešu zhruba třikrát nebo čtyřikrát. A i přesto mi to zabere minimum času, který po ránu mám. A konec ještě upravím ocázky u obočí, aby to nevypadalo blbě. Potom se vrhnu na řasy a používám k tomu řasenku od Maybelline Falsy Slash Lift. Pokud tedy řasenka nebude chtít zrovna uniknout z mých spárů, jako tady ve videu. Když se mi konečně podaří řasenku ulovit, začnu nanášet barvu na řasy a pokračuji v tom, dokud nejsem spokojená s výsledkem. Teď přijde na řadu to největší kouzlo. A tím je Perfect Cover BB Cream od Myši v odstínu 21. A protože prostě nestíháš, aby si ho zapracovala houbičkou, kydneš si ho trošku na ruku, rozetřeš ho v dlaních a namažeš na obličej, jako by to byl normální krém. BB cream mi krásně schová kruhy pod očima, jsem tam nějaký pupínek a začervenání kolem nosu. Krásně pleť sjednotí a za mě je to opravdu kouzlo. Je to jako kdybyste na obličeji vůbec nic neměli a měli krásnou, přirozenou a zdravou barvu. A to i v moment, kdy se na pleť podíváte opravdu zblízka. Nevidíte žádné známky toho, že máte BB krém nanesený. Pokud byste raději docílili matnějšího vzhledu, doporučuji BB zapudrovat. Já nepudruji, protože mi nepřijde, že by to bylo potřeba a líbí se mi takový ten šťavnatější vzhled pleti. No a poslední věc, kterou udělám, je, že si nanesu lesk narty o značky Dr. Lip, která má lehonký na červenalý odstín. A tímto krokem jsem vlastně hotová. Celá tahle úprava mi opravdu zabere kolem 3 až 5 minut. A co vy, kolik vám po ránu zabere příprava času? Budu moc ráda, když mi to napíšete do komentářů a pokud byste mě chtěli podpořit, dejte odběr, like a zvoneček. Ahoj!